teďka se nacházím zde na zastávce Lipná Rozcestí a čekám zde na autobus a rozhodl jsem se, že uvedu toto dnešní video. V tomto videu se podíváme na event, co mě čeká. Jedná se o akci zvaná Veletržní. Reálně nevím vůbec, do čeho jdu, ale zlanařil mě do toho kamarád a tak uvidíme, co prožijeme společně. Já samozřejmě budu mít v ruce kameru a všechno to natočím. Doufám, že se vám toto videjko bude líbit a užívejte. Takže čau, teďka uplynulo, dejme tomu, 20 hodin a já jsem zde, je pátek, já jsem právě dorazil ze školy. Teď mám věci, jo, jdem se nachystat a za chvíli mi jede vlak a jedeme do Brna, jupi! Nějaká borka na mě. To ty jsi nějaký gangster. Takže boom, jsme v Brně, jo, tam je někde nádraží. Prostě a jednoduše, jsme v Brně s Lukáškem a jdeme do sboru Církve adventistů 7. dne, you know. Cesta probíhala tak, že prostě jsme jeli do Brna a tak si tady jdem po ulici, prostě jako tak. Jupi. Barák. New York City. New York City, akorát že Brno. Hej, reálně my teďka tady jdem, mě se chce jako na malou a Boris mě tady pouští prostě zvuky deště, tyjo, tekoucí vody, hej. Církev adventistů 7. dne. Právě jsme se spawnuli zde ve sboru CASD Brno. Nevím, kolik jsem měl karet, prostě máme tam stejně 7. Papu. No, co chceš? Ne, úplně už večer, jakože. Nevím, Tak podle čeho právě. začali
s borcama, jdeme tady na totální procházku. Míša nám tady něco řekne víc k tomu, kam jdem. No, my jdeme k Brněnsku. Jupi! Press the pen to the pad, nose to the grindstone. This that sound from the 90s, like a dial tone. Am I in the red or blacks? Got my mind blown. Walking on a thin line, I'm on a tightrope. You pay more and you get less. That's what it is. There's no choice but accept it. Like. Takže, jak bych to právě popsal. Za mnou jsou 3 borci. A za mnou je Orloj, brněnský. Aktuální tvé pocity? Jo, dobrý. Dobrý. On to jdou pro fotku. Dobrý. Inflation got them doing shows down at the dollar store. Inflation like Nicki Minaj ass. Míšo, hráš nebo srač? Čač. Hráš? Jo. Teďka ze všech plný sil zakřič tramvaj. Tramvaj! Taká fotosession, jo, tady light painting, tady je Míša, a tady Porsche Taycan. Dumping funds and some cryptocurrency. Watch it vanish, chalk it up to crypto wizardry. Here's a single I'll sell you. Já mám pomalu rotaci, ty jsi mě zastavil. Já bych to dal reálně. Já jsem tam dal ruku moc. Ty jsi mě zastavil. Když si to postradám, tak to postradám. Jupi. Like in 2018, that's some hard, that's some hard. Takže právě jsme se spawnuli zde na ubytování, nebo víceméně ve Sboře. Chcete ukázat kouzlo? Tady je Míša. Yo, looking for something to blame. What you got? Well, listen. Máme po papu, hamu papu bylo, víš? A teďka se jdu zbalit, protože tady bude nějaký program, či co, že? Ano. Tvoje aktuální pocity? Zatím jsem unavený, uvidíme, jak se situace vyvine. Jo. Těšíš se na dnešek? Ano. Velmi? Ano. Co pak je v plánu? Takže vítejte na veletržní. No. V plánu máme jít na program. OK. Catch me in the echoes where the silence fall. Crack pavement smiles crooked. Teeth of the earth. Spit verses in the gutter. Gave the dirt its worth. Cans roll like dice. Fate rattles on the edge. Spit truth from the ledge. Balance on the wedge. Graffiti bleeds colors of language. Je nějaká akce, tak mají všechno jídlo, Hopes tangled in the rungs. Morning comes too soon. Steel drums of the rain, hum a low lament. Cars pass headlights, carve a world bent. Whispers of the wind, secrets on his breath. The alley hums a hymn to life and death. Echoes in the alley, shadows keep the tally. Dreams tossed aside, down a crooked valley. Runaway prayers bounce off brick walls. Catch me in the echoes where the silence calls. Jak šmakuje hamu papu? No, žaludek si s tím poradí. Hej, je to stejná kvalita jako Mission Campový jídlo? No, jako... Tak na podobné úrovni, aspoň je to teplý. Mě chybí pár.
za požehnání, které jsme mohli přijmout skrze společenství navzájem, ale také s tebou. Amen. Uvrky, jo, prostě světlo. Právě skončilo veletržní a my jdeme směr Zbor, jo, kde bude nějaký další program, takže tak. Maslav. Run. Kámo, to je nový movement. Reálně. To je historický den, kámo. To je historický den. Odborná exkurze v Brně, že? Now, I got a little bit of money filling my pockets. Roll around like I run and shit. I got a system filled up with toxins. I've been broken hearted now. In my head right now, voices too loud. I can shut them up. Try to fake the fun. I can slow down. Think I had it. We're gonna dance, dance, dance through the night. With your head right in mine. I'm gonna leave you behind. So let's dance, dance, dance one last time. Oni tam And we can move, you and I, until we lose our minds. I'm gonna leave you behind. So let's dance, dance, dance one last time. Právě vyrážíme na autobus. A jak bys hodnotil tohle veletržní? Tohle veletržní, jako kdybych smazal jakoby třeba holky, jo? Nic proti holkám, ale myslím si, že by to byla ještě větší prodal, než to bylo. Ale moči. Jo. To za sobě pro rodinku jsem vzal. Tak co? Sparkling water, cold. Pocity aktuální z RegioJet čekárny. Je tady plno, ale je tady krásně. Jo. Ano. Tak prvně ochutnáme to bílé, jo? Ale můžeš nám říct své pocity. Z moči, nebo co to je. Takže... je to hodně malé. Jako až si domů. Okay. Stavit snapdown. Kvalitní. Jo. Stavěčko. Takže moči. Taky pěkný autobusy, ráně si připadám jak nějaký dovolené, bylo tu vedro. A to takové jako město, takže něco jak prostě, nevím, nějaká Chorvatsko nebo něco takového. Běžím.
toto je konec tohoto videa. Doufám, že se vám toto video líbilo. A mějte se hezky. Zatím. Čau.